Dámy a pánové, naším dalším hostem je Veronika Paláčková. Právě Veronika Paláčková je totiž jednou ze dvou Češek vybraných zatím v předběžném výběru na cestu na Mars. Přesně tak. Jste dvě zatím. Z České republiky jsme dvě. Jste dvě, ale ještě vás budou dál třídit, že jo? Určitě, ano. No, protože vy jste teďko v té tisícovce, nebo kolik vás tam je, a nakonec bude 42 jenom? Ono původně se přihlásilo 202 tisíc. Ano. A teď vybrali 1058. Tam jste? Tam jsme, ano. A teď se z toho bude vybírat? Teď se bude vybírat 24 až 40 lidí. No, čili ještě máte nervák, jestli vůbec poletíte, že jo? No, to určitě. No, co mě zaujalo, že ono by se mělo letět kdy? V roce 2024 by se mělo odletat. 24 by se mělo letět, za 10 let. Ano. Mohu to pomalu začít jako balit. A druhá věc je, ještě zajímavější je, že ta cesta je jenom tam. Ano. Čili žádný nervák s návratem. No, ono je potom problém, jako co si zbalit sebou, že jo? Co když mi něco bude chybět? Třeba, já nevím, mobil, ne, a to když ho zapomenu doma. No, s kým byste si volala z Marzu, ale... Třeba s manželem. No, to jsem se chtěl zeptat, ale vy jste vdaná, že jo? Jsem vdaná, no. A co on tomu říká, že to je na 10 let jenom? Třeba to bude ještě kratší, že jo? To člověk nikdy neví. Jo, takhle, vy jste až takhle cynická, jo? Ne, on... on byl samozřejmě překvapený a... No, kdo by nebyl? Čeče, tak za 10 let letím, no. No. Ono je to tak, že v podstatě letos budou probíhat... Pardon, vy jste se nejdřív dala a pak jste se teprve zasoutěžila tady do toho. Já jsem se přihlásila asi 3 týdny před svatbou. Před svatbou. Vy jste nevěděla, že možná bude tak úspěšná, no, tak, že... No právě. No, jako ještě to není rozhodnutý, ale kdyby bylo, tak manžel s tím počítá. Jo, tak, jo, já už jsem se dozvěděla v podstatě, že se i těší, až se mě zbaví a tak. A že mě vlastně přihlásil sám a to se šíří takové věci. A on to bere tak, že je to v podstatě větší než my dva, že jo? Protože na Mars jako úplně se člověk běžně nedostane. Ne, málo lidí tam. No. Takže... Já dokonce si myslím, že se tam možná ani vy nedostanete. No. To je možný, no. To je možný. Teďko vy už máte nějaký o tom vědomosti, jak dlouho se tam letí, nebo? Letí se tam 6 až 8 měsíců, no. Podle toho, kde ten Mars zrovna je. Ano, protože on má tu eliptickou dráhu, že jo? No. Ale on je dost daleko, i když je nám nejblíž teda. Je, proto těch 6 až 8 měsíců. A tam někde jsem čet, že neřív mají letět jenom první dvojice taková. Poletí 4 lidi. První, jo, my tady máme posádka. K tomu nějaký fotky, tak se na to podíváme. Poletí 4 lidi, jo? První poletí 4 lidi, ti vlastně... Tohle je Mars, prosím. Seznamte se. No. A ti tam vlastně budou mít za úkol, oni už před něma tam poletí 8 nepilotovaných misí, které vlastně to tam všechno navezou. Bagáž. Tak, přesně tak. Se tam naháže bagáž. Přesně tak. A oni až tam přiletí, tak vlastně... Tak to vybalej. To vybalej, vypakujou. Přesně tak. Ano. Zase Mars, ne? Tak, jo. A postaví... Pardon, jo. A postaví tam takový... Postaví tam chodby právě mezi těmito přistávacími moduly, které vlastně budou ty první obytné jednotky na místě. Jo, ty moduly tam přistanou a budou to vlastně takový základní bytový jednotky. Přesně tak. Takhle tak pak sídliště první. Ano, přesně tak. Ona by tam časem měla vzniknout taková vesnička. Tohle jsou takový lepší kvartýry s těma schodama. No, ano. Jo, to bude pro ty první a tohle už jako jí hoplá jenom. No, přesně tak. No a teďko jako, no podívejte, no. Tam krásně vidíte vlastně ty koridory dozadu. Tady, ono dozadu. To bude přesně tak. No, tam jako na co je ten koridor? To jsou ty jakoby už obytnější jednotky, no, tady jako, ve chvíli, kdy se to postaví. No můžou, určitě. No ne, bude na co to je, jako, že tam se bude bydlet, že to je jako to obytný? Tam se může bydlet, tam bude hydroponie, tam budou... Hydroponie? No, tak musí si tam pěstovat jídlo, že jo, oni nebudou závislí na tom, co jim přijde ze země, to bude jednou za 2 roky. Jo, hydroponie. No, čili
pak tady se asi pěstují. Tohle je na energii něco zřejmě? No, no. Nějaký no. Takový samošlapátko, nebo tak, co je to? Samošlapátko, přesně. Taková tam bude docela zábava asi, jak to vypadá. Nebude nuda. Blbý je, že člověk, když to začne nudit, tak je to celkem jedno, prostě o tamtud se nedostane, že jo? No, ono, právě jsem chtěla říct, že ten výběr probíhá tento rok a v podstatě ti, co by měli být v těch posádkách, které poletí, tak no, jo, to už vypadá hezky, že? No, hezky bych neřekl, je to trošku jak ve vlaku, no, ale to je jedno. A co je tohle? To je ta hydroponie. To je ta hydroponie, přesně tak. Jo, to je samá zelenina, nebo co? No jo, tak... No a tady jako obývák, jo? Ano. A také se zavěsí na spánek, tadyhle. Ne, ne, ne. Na Marsu je normálně gravitace, sice no, ale je slabá, menší. Slabá, no. Je to 38% zemské, no. No. Takže... A vy už jste taková trošku na škru, to je tohle vevnitř. Jo, no, tak já už jsem... No nebej to na Marsu, tak by to šlo, no. No, vidíte. No. On tam taky výhled, nebude žádná sláva, že jo? To úplně ne. Ale prosím vás, ono na druhou stranu to celý vymyslela vlastně společně s nějakým věcem televizní společnost, že jo? To nevymyslela televizní společnost. Nebo produkuje vlastně, no ne, tak oni říkají, že bude nácvik takovej. To je tak, v podstatě, protože je to nezisková organizace, není to vládní záležitost, tak je to financováno ze soukromých peněz. No, to asi neufinancujou jen tak. No, právě jeden z těch modelů dává nabídku, že by to bylo financováno z televizních práv na reality show. No, ale já jsem někde čet, že nejdřív se to bude nacvičovat jako ten pobyt na Marsu na Zemi. No, oni musí projít tím tréninkem. A tam lidi vyberou v té reality show ty, co poletějí pak tak, na Mars. Tak, letos je budou vybírat, 2015 už začne trénink. To znamená, oni budou ve výcviku celých těch 9 let a samozřejmě... A těch 9 let bude ta reality show, jo? No tak Big Brother a takové věci, to vám jede každý rok znova, že jo? Takže to možná i potom ještě samozřejmě dál, protože to bude lidi zajímat, že jo, ve chvíli budou přistávat na Marsu. A každopádně těch 9 let toho výcviku zahrnuje i to, že vlastně budou mít simulované ty podmínky jakoby toho života na Marsu. No, ale po těch 9 letech vyberou ty, co teprve poletějí. Přesně tak. A vyberou je lidi v té reality show. Ano, ale... Zase z těch skupinek, po těch, to jsou vždycky týmy po 4, tak v podstatě ten projekt, ten Mars One, oni vyberou 6 skupinek těch nejlepších a z těch teprve budou vybírat. No tak já myslím, že to je výborný nápad, jak zpromovat reality show a po těch 9 letech to skončí možná, no, že se nikam nepoletí. Tak to jsem taky slyšela od spousty lidí. Na druhou stranu s projektem Mars One spolupracují firmy jako Lockheed Martin, SpaceX, je tam... Co vás nevyjmenovávejte to tady, tak... Dobře, tak... kvůli reklamě mítě. Tak dejme tomu vojenští dodavatele například, nebo letečtí dodavatele, renomované firmy. Je tam i nositel Nobelovy ceny, s nimi spolupracuje, tak ti by se asi nepropůjčili jen tak jako ze srandy. No, uvidíme, uvidíme. Ale to nechme bejt tyhle ty kraviny, jestli se tam poletí nebo ne, ale pojďme se věnovat tomu, té přípravě. A teďko, jaký je zadání toho pobytu? Tak dejme tomu, kdybyste letěla vy, ano. Tak poletíte ještě s někým. A teďko poletí muž a žena, nebo ženy, nebo muži zvlášť, nebo jak to bude to s modulama? Budou skupiny po 4 a vždycky 2 muži, 2 ženy. V jednom modulu 2 muži, 2 ženy? Tak. To jde. Se dá vydržet. No a... čili jeden modul jsou 2 muži, 2 ženy. Ano. Čili vlastně v půlce modulu je muž se ženou, v druhé půlce druhý muž se ženou. A tak tam můžou se... přebíhat ženy k sobě, muži k sobě. No, můžou tam... No a teď doletějí a co mají jako za zadání? Jako co tam mají dělat? Teda kromě těch, co vypakujou tu bagáž? Tak oni budou mít v podstatě 3 úkoly. První z nich je samozřejmě starat se o to svoje obydlí, rozšiřovat ho a druhý z nich je připravovat vlastně všechno pro... A další skupiny, které přiletí, každé 2 roky tam přiletí další 4. Čili ono jde vlastně o postupné osidlování. Tak, přesně tak. A navíc budou dělat výzkum. Kromě toho, že budou dělat svůj vlastní výzkum, tak budou sbírat data pro třeba univerzity na Zemi a tak dále. Jakože to dáte do tašky odpoledne a pošlete to. Přesně tak. Do na Země kouli a ono to za 2-3 roky dorazí. Navíc se budou muset starat. Hoď to ve středu, to odlíták, to hoď. Jinak ne, tam, jim to přijde o 2 roky později. Tam bude normálně internet. Bude tam internet, přesně jo? Přesně tak. Bude prosím. Tam internet se zpožděním. No to věřím. To zpoždění... To zpoždění... Tam bude blbej ping možná, no. 3 až 22 minut, no. Jednosměrně. Zpoždění. Ano.
jednosměrně. Tak. Takže když budu chtít s někým skypovat, tak třeba budu 6 minut čekat. A... Jo, vy si to takhle představujete, že jste na Marsu a ahoj Jardo, co dělá? No, nevím. A máte nějakou alternativu, kdyby náhodou Skype nešel? Tak... Co tam budete dělat? Třeba Facebook. Prosím vás, když se letí 6 až 8 měsíců, ano. To poletíte 4 v jednom modulu 6 až 8 měsíců? No. Já teď myslím na to medvědí to. No ne, protože jak je to tam vyřešený třeba s těma nepotřebama? Tak na vesmírné mezinárodní stanici, která nám běhá na orbitě, se to taky řeší, já že jo? Já ty jsou tam hned. No dobře, ale taky nelítají na záchod měsíců, na zem. Hele. Se 4. Recykluje. Co? Recyklace a tak dále. Jak recyklace? No, recyklace. Jako walala. Tak na to existují mechanismy, vesmírný záchod a tak dále. No neexistují na to moc mechanismy, no. To se musí někde jako uskladnit a pak teprve, ale to jako by musel letět druhý modul jenom na tohle. To mě teď napadlo jenom tak prakticky. Tak ono... oni, když letějí tadyhle na moduly, tak tam jsou za chvíli a tam už se to pak vyřeší a tam jsou na to mechanismy, ale 6 až 8 měsíců 4 rozdováděný páry, ale nebo dva páry rozdováděný, to jako toho bude hodně, to budou tuny. No, je to možný, no. Tak oni no. To nějakým způsobem ne, to si pověřte, abyste pak nebyla zoufalá. Myslím vás, a vy máte dneska narozeniny, že? Mám. Kolik vám je let? 29. 29, no to je krásný. Já jsem vám právě připravil takový dárek, abyste si ho mohla vzít když tak sebou. Je to Honzík na cestu. Starejte se tam o něj dobře. On zatím z Česka lítá jenom krtek. Já bych chtěl, aby se Honzík taky někam dostal. Jestli poletím, tak ho vezmu sebou. Jo, a prosím vás, kdyby nebyl... Honzíková cesta. Honzíková cesta, no. Ano, je to něco o letadelku Káněti, ale na Mars. No, tak se tam o něj hezky starejte, když tak. A hlavně nezapomeňte, že je to jediný Honzík, který byl takhle upravený speciálně pro Mars One teda. Děkuju moc. A jinak vám přeju šťastnou cestu. Děkuju. Veronika Paláčková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shanou, buď tady v divadle Arka, nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.